Čau lidi, já jsem dalšího videa. Dneska Homer složí song o Flandersovi a rodinka se nám tu pak vypraví na ranč. Tak jo, jdeme rovnou na epizodu. Tichá noc, přesvatá noc, stín a mráz. Vánoce ještě. Úkol nás. No ne, to je fakticky dojemný. Co rodinko, není vám do pláče? Já tě budu kolíbat. Výtečné, v skutku znamenité. Mrzí mě, že už jsem vypustil psy. Nemám je odvolat? Ne, ať mají také Vánoce. Štěstí, zdraví, pokoj, svatý, výšel mám. Mezi panu Radinovi. I všem židovkám. Tohle je ještě horší, než já sním o košer Vánocích. Kvůli tomu jsem si zavazoval župan? Rodičky, rodičky, ropak. Hned to ukončete. Veřejným provozováním této písně poškozujete vlastníka autorských práv. Vánoční koledy nikomu nepatří. Jsou majetkem všech, jako třeba hroznové víno v supermarketu. Omyl. Můžete zpívat jen koledy, které jsou ve veřejném vlastnictví, jako Nesem vám noviny, Já bych rád k Betlému a Narodil se Kristus Pán. To tak, takový odrhovačky. Uměl bych napsat mnohem lepší. Ale nesmíte použít noty AS a G. Vlastní je společnost Disney. To je AS. No proto. Tak jo, napíšu vánoční koledu. Když si umím ušit kalhoty, zvládnu cokoliv. No, tak asi nedokáže. Hej, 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 tak mi dárku, haldy, dej. Ahoj, Homre, skládáš novou vánoční koledu? Možná. V Bibli se píše, že ve dvou jde všechno líp. V jeslích leží dítě svěží, jméno láska má. Teď ty, Homre. Aha, už tak. Ty chceš, abych tady pracoval na refrénu. Flandersy, jsem trpělivý, rozumný a pohledný muž, ale mám jen jedny nervy. A teď padej. Já děkuju, Homre. To je nanuk s mojí oblíbenou řízkou. To rychle zmrzlo. Podobou. Já bych do toho kop. Jak mám napsat písničku, když mě v jednom kuse otravuje ten pitomec a... No to je nápad. Každý Američan nadává na souseda svýho. I soused můj je... To je vánoční písnička. Plete se mi do věcí, odmítá antikoncepci, já na Flanderse vážně pivku mám. Flanders včera jako dnes, na nervy mi vždycky leskeš, na prach by mu schořel dokonalý song. Krám. Promiňte, zabývám se výzkumem autentické lidové hudby Springfieldu a nemohl jsem přeslechnout vaši rozkošní nenávistnou píseň. David Byrne? Zpěvák, umělec, skladatel, režisér, Talking Heads. A také zápasník s pseudonymem El Diablo. Já myslím, že to byl Philip Glass? Jo, ten určitě. Hej pane, když se vám tak líbí moje písnička, nekoupíte si kazetu? Už je přetočená. Ne, díky, ale rád bych si ji s vámi naspíval a produkoval ji. Fajn. Můj soused Ned. Mi pije krev už jenom tím svým jménem pitomým. A ten jeho obchůdek je jen podvůdek, to vím. Ned smůlu měl, když ovdověl, stejně sám si za to mohl ten hňup. Dokonalý song teda. Do klubů, zlatá mládež běží. A jo, to tam Flanders pořád neslyšel. Stačí jen do rytmu skandovat, jak blbec Flanders v žaludku vám leží. Když vlepíš Flandersovi facku, nebo jeho dvěma frackům, sadím se, že na ještě to zpívá. Moc rád! Že z toho na to absolutně nevšiml. Rozejděte se v pánu. A co si oblíkneme zítra? Další cover verze? Pro boha, už to nemůžu ani slyšet. Každý Američan nadává na souseda svýho. I můj soused musí já spíš. Ned Flanders. Já už mám té písničky opravdu až po krk.
Jinak, abych nezapomněl zmínit, v hudbě k písni Všichni nenávidí Flanderse byly použity stejné nástroje jako na albu Davida Byera. Já taky. Začal jsem nenávidět vlastní výtvor. Už vím, jak si musí připadat Bůh. Co kdybychom se vzali dovolenou, abychom před tou písní na chvilku utekli? Vlastně jo, proč si jednou nedopřát hezký výlet? Stejně si myslím, že jsi měl ten stojan nechat v tom motelu. Byl přece volně k dispozici. Let balónem, muzeum voskových figurín, Denzla Washingtona, koloniální Phoenix. Hele, rekreační ranč? A nemají tam rádio ani televizi, takže neuslyšíme tvoji skladbu. Senza. Co kdybychom navštívili muzeum Bauhausu Waltra Gropia? Tam bude moc narváno, ani za nic. Simpsonovi se vypraví přímo na divoký západ. Na tom ranči to nebude mít chybu. Celý týden neuslyším tu pitomou písku. Zavěc to bude. Možná změníte názor, až uslyšíte salzový remix. No nos gustan Flanders, es un hombre estúpido. Opatrně, pane Berne, ať neuklouznete na vosku. Co prosím? Pacha, pacha. Odvezete mě do nemocnice? Jo, jedu kolem. Nebyla tohle nemocnice? Znáte film Misery nesmí zemřít? Neznám. Tak to pro vás bude nový zážitek. Ranč u líné krávy, původně u pilné kozy. Jinak tahle epizoda mimo jiné parodoje filmy jako Pán prstenů dvě věže a Návrat do budoucnosti 3. Dejte na ranči u líné krávy. Čeká vás týden rustikálního života. Máte tu připojení na internet. Internet? Synku, jediný připojení, co tu máme, je vysokorychlostní DSL port v obchodním centru, nebo se můžete napíchnout přes inteligentní lednici ve svých katce. Jestli je inteligentní, tak bude plná boloňského salámu a vanilkové zmrzliny, až tam přijdu. S Bohem! Na tomto bojišti přišlo v roce 1881 56 indiánů o své životy a 4 američané o své klobouky. Chudáci klobouci. Ten ranč je opravdu odpuzující. Je založen na tradici krutosti ke zvířatům a útlaku původních obyvatel. Nám jde hlavně o to, abyste se tu dobře cítili. Vy mě neposloucháte. To já nikdy. Jupi! Já o čem to ta údečka? Já vám ukážu, jak se leze na koně u nás. Tatínku, pojď mě vysadit. Už jdu, zlatíčko. Ten nám teda vytřel zrak. Na takovéhle divoké rajtování se opravdu necítím. Není problém, můžete se svést v proviantním voze s kuchým. Servus. Dejte si něco na zub. Ach jo. Hej, Paďourko, zapoj se do programu. Už mám plné zuby toho týrání koní a dobytka, jdu do svého pokoje. Ani se nehní. Křestýší mámu by mrzelo, kdyby si ji rozmáčkla mládě. Luke Stetson, nejmladší honák. Já jsem Lisa Simpsonová a ty jsi tady první, kdo bere ohledy na naše zvířecí přátele. Jestli máš ráda zvířata, určitě nechceš zarmoutit tamhle tu klisnu poníka. Celá se třese, až se na ní projedeš. Určitě bude radši, když ji nebude celý den někdo sedět na hřbetě. To je škoda, že nemáš zájem. Potřebuju, aby mi někdo pomohl rozvést tyhle cedule. Zákaz lovu a svobodu Tibetu. Jsem si pochutnala kuky. Co uděláme s těmi zbytky? Postará se o ně šmejdil. Co to je? A? Glum. Nechcete se dát vyfotografovat v čelence mého pradědečka? Sjednotil kmeny západních prérií. $5 nebo 12 za 3. Můžete mě vyfotit jako Ramba a moji ženu jako sexbombu? To je balíček B. A tohle nám má zachránit manželství? Homer se chce vyfotit jako Rambo, tím samozřejmě naráží na stejnou jmenou filmovou sérii. Myslel, že se indiáni živí lovem? Jak to, že prodáváte cetky masňákům? Kdysi jsme žili v úrodném údolí. To však zmizelo, když na řece postavili hráz naši nepřátelé bobři. Proč ty bobři duše nevyženete?
Bohužel, my bobra uctíváme jako božstvo, takže jsme tehdy neměli moc na vybranou. Vy indiáni jste v naší zemi hosté a bobři nemají právo takhle s vámi jednat. Když vám vrátím vaše území, postavíte na něm kasíno? Ano, a když k nám přijedete, budete mít vždy snídani zdarma. Z kolika balíčků se bude rozdávat blackjack? Z 8. Ze 3. Ze 4. Platí, můj bratře. A Homer proti bobrům. Takhle jsem vzdychla poprvé až 18. Tak jo, synku, rozmetáme tu hráz a původní obyvatelé Ameriky získají zpátky území, které jim patří. Ne, já jsem chtěl umřít tak, že se zadusím jídlem. A tam plácaj. Zachráním. Adie, saláti. Kruci. Teberte se. Na toho malýho se nedostalo. Díky tobě, mám na tohle místo lepší názor. Lízo, tohle je nový západ, kde si vážíme našich koňských a hovězích spoluobčanů. Kravské jazyky, 10 za niklák. Možná bychom to měli vzít radši tudy. Já ti dám dobu hájení. Dneska večer si zaplaveš ve smetaně. A co kdybychom jen pozorovali mraky? No není to krása? Je, ten vypadá jako veselá ovečka. A sakra. Safra Portelízo, ty ses do toho rajťáka zabouchláš po uši. Mami, proč mluvíš jako skota? Nemám páru, holka. Já jsem tou hantýrkou nasáčla jako knedlík v kotli syslího sádla. Už toho nechám. Na mě se to taky líbí. Luke mi ukázal vlídnou tvář divokého západu. Na 13letého kluka je intelektuálně na výši. Jemu je už 13? Lízo, tobě je teprve 8. Ale až mu bude 23, mě bude 18. Lízo, ještě nevíš, jaké budeš mít budoucno nároky. Já jsem se taky nevzala prvního. Vlastně ano, ale ty bys neměla. Zahrajeme si ještě něco? Je teprve 10 a měsíc je dneska tak obrovský. To je toho. Měla bys ho vidět v úplňku. To snad ne. Oni spolu pod mě provozují takové věci. Takže vyrazíme to, zapadneme takhle z boku, vítr by měl foukat od jeho. Musíme vystihnout. To je válečný plán, jo. Ničemu, ničemu. Poumí, mám pocit, že nám ty děti nějak tak moc rychle rostou. Za to můžou hormony z hovězího a zářivky. Co naděláš? Ale oni se už chovají jako pubertáci. Líza má rande s tím klukem a podívej se na Maggie. Neříkaj, že tam nemají rádio? Podívejte, kuky, dneska večer bude bál. Bál, bál. Uf, jsem kaput, jdu do postele. Postel, juchu, haha. Tak fajn, uvidíme se večer. Zamlouvám si první tanec. Já tebe taky, Kláro. Klára? Tak on má holku. Já jsem taková už má holku. Hej, tady spím já. Tak byl tak plackat, je ten Bart. Ty, jak vysoko je ještě. Jak je možné, že má Luke jinou holku? Jmenuji se Klára. Znám Luka už díl než 5 dní. Prosím tě, jede se tudy na ranč u líné krávy? Jo, jasně. Ale rychlejší je to tam, s tou zkratkou. Díky, zlato. Uvidíme se na bále. Nemůžu se dočkat. Nenávidím tě.
Koukejte, bobříci! Máme tu pro vás křupavý nábytek z hotelu! Maštili to, jdeme! Kluci, ten minibar je plnej! To je balíček karet za $17! Kašli na to, tati! Musíme najít hlavní kládu. Určitě tu někde je. Jo. A už se trhá. A je to! Nakonec pán tvorstva vítězí nad malým chlupatým zvířátkem. Smlouva, složenka, smlouva, staré číslo, dýmky míru. Děkujeme. Vrátili jste nám naši vesnici a způsob života. Uděláme z vás čestné členy našeho kmene. Napijte se z těchto pohárů. Medvědí moč vám dodá sílu. Je to mošt. To je mošt? Chytněte se všichni do báru, kupujte si drinky u báru, čapněte partnerku za ruku, na všechno dáme vám záruku, ať vám září úsměv na rtu, k platbě použijte kartu. To je song. Kruci, Klára už tu měla dávno bejt. Určitě se jen trošku opozdila, anebo nepřijede, protože nechápe, jak jsi výjimečný. To by moje ségra nikdy neudělala. Ségra? Takže ty s ní nechodíš? Ani náhodou. To v našem státě zakázali už před 2 lety. Potřebuju pomoc, udělala jsem hroznou botu. To je mi fouk, nemám kdy, líbí se mi tady. Mám pro vás všechny smutnou zprávu. Hned po tomhle Thunderbále mě šoupnou za katr. Jedna z mých zbloudilejch kulek trefila texaskýho rangera, ale za půl roku jsem zpátky. Juhu! Smůla. Nikdo z nich z toho nemá radost. Jak se mi střídají všichni. Tak jsem poslala Lukovu sestru špatnou cestou. A hele, kde se tu vzala ta voda? Tady bývala stezka. A tamhle dole bobří hráz. Co seš zač? Místopisná policie? Neumím plavat. Jsem o lekci pozadu. Jak se k ní dostaneme? Hej, Bobři! Jak jsem vůbec mohla učit po tak době? Pamatujte se na mě, vypísi zubky! Přeběhni po kmeni! Omlouvám se, poslala jsem tě špatnou cestou, protože jsem myslela, že jsi Luková holka. Jo, a to je podle tebe dostatečný důvod k pokusu o vraždu? Představ si, že na světě existují i důležitější jak věci než kluci. Jak pokus o vraždu, že na ně ukázal špatnou cestu. O co jde, ropucho? Podívej se na ty městský zelenáče s kožichama a špičatejma čepicema. Hovre, to jsou losy. Stejně mi lezou na nervy. Vraťte se do Pittsburghu! Lízo, Klára mi řekla, že jsi ji včera v noci zachránila. Řekla ti Klára ještě něco jiného? Ne, jenom to, jak moc je jí trapný, že zabloudila v tom lese. Víš, Luku, je to moje vina, že se Klára ztratila. Já nevěděla, že je to tvoje sestra a chtěla jsem tě mít jen pro sebe. A to jsi udělala jen kvůli mně? Chce se mi z tebe zvracet. Kvůli takovejmhle sičákům se moje rodina odstěhovala z New Yorku. Máte v sobě hodně chucpe, slečinko. S Bohem. Tak jsem se poprvé zamilovala. A výsledek je to, že jsem se zachovala jako mrcha. A ještě ke všemu mám zlomené srdce. Lízo, taková už je láska. Je plná pochyb a bolesti a nejistoty. Ale pak jednoho dne konečně potkáš muže, kterého budeš milovat až za hrob. Kdo je to?
Ty, homie. Juhu, a máš to imaginární chlape. Hele, zkusím, jestli ještě hrajou tátovu písničku. A teď si pustíme nejnovější springfieldský hit, který zpívá Vočko Sizlak v produkci Davida Berna. Má, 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 máte mě rádi, máte mě rádi, ne, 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 nemaj mě rádi, nemaj mě rádi. Co kdybychom si pobyt na ranči o týden prodloužili? Jíha, ha, ha, ha. To tlumičům asi nedělá moc dobře. No, moc ne. Takže jo, to máme konec epizody, bylo to opravdu jako zajímavý, hlavně jak Homer z toho, že ten svůj song a že to vlastně Nedovi nepřišlo divný, že ten song je jenom o něm a že ho vlastně má jenom urážet. Ale proč ten nakonec druhá epizoda byla stejně jenom o tom ranči, který škoda, že nebyl víc rozvinutý, že to mohlo buď být o té písničce nebo o tom ranči. Takže takhle fajn epizody a u dalšího dílu čus.